na černý. A takový takhle zelený. Sechneš. A v obličeji? Obličej? Ty vole. Jak se dá popsat obličej? Jaký má čelisti, jaký má oči? Takový. Má velký spodní red. Denisa. No, takový. No, jako Denisa má trošku, no. Ale jinak jako zeleno-modrý oči. Ne, musí se jich dát. Dobrý. Možná by se vůbec neviděl právě. Kolik ty vole, jsi trapná, vole, jsi trapná. Natáčí sebe, vole, ti dám fotky, ne? To čumíš? Jo, jasně. Potom dělej. Prase. Ano, a toto je Nikoli erotogenní zóna. Jako Co tam děláš? To natáčíš. Jo, počkej. Tady to. Znáš? Ne. To neznám. Nebyl mě, vole, teď to se valí na zemi, vole, to už nechci, vole. Hej, chodíme tam? Rozvaníš?